Číselný obor 0 až 100 počítání po desítkách, strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Máme počítat takové nějaké divné příklady. Matisku, prosím tě, ještě mi to vysvětlí. Takže tady je tabulka ABCD 1, 2, 3 B, řádek B. Sloupeček 2, a tam, kde se to kříží, je číslo 40. Aha, to je taková šifra plus řádek A, sloupeček 3, 10. Takže ta, to za A3 patří desítka. 40 plus 10 rovná se 50. Jo, tak teď už tomu rozumím. Už tomu rozumím, podívám se také na tento příklad. Takže B2, to Matýsek našel, B2, že je to 40, plus A3, A3 to je 10, a 40 plus 10 rovná se 50. Výborně. Tak se trošku procvičíme v tom vyhledávání v té tabulce. C1 Řádek C, sloupeček 1, tady se to kříží, takže za C1 dosadím 30. Změním si postelku, abych v tom neměl zase takový guláš, a já budu vyhledávat A2. Řádek A, sloupeček 2, kříží se mi to. Tři tady 60, 30 plus 60 a to už vypočítáte sami, spíš ještě procvičíme to vyhledávání. D1, D, řádek, sloupeček 1, kříží se to tady 100, minus D3, tak jakou barvičku třeba tuhle? Fialovou D3, D, Sloupeček 3 a kříží se to tady. 100 minus 10, taky samostatně vypočítejte. A já si myslím, rozumíte tomu vyhledávání? A nebo ještě něco mám zkusit? Tak já ještě něco zkusím. Ještě jedno. C2, C2, to je 80 minus B3, B. 3 je 70. 80 minus 70. Tak teď už si myslím, že to bude v pořádku. A dejte se do práce a pozorně vyhledávejte.